Podívej. Ani ne, asi tak 12, 14. Děda ještě není doma? Ale jo, já už jsem tady. To od tebe bylo moc hezké. For you, I am a chrysanthemum, supernova. Ale nevystřelil jsi. Ne, na takové věci já nejsem zvyklý, mém domě se sebou jen příjemný 500 nemluví. No to ti věř. A tady žádný bažnatý vzduch rozhodně není, já jsem vynálezce Gremlisy. Přestávka! No, to je čas, kdy si můžete dát chléb s máslem.